Vždycky to byl cirkus. Jdeme spolu. Co je to SOŠ? Střední odborná škola. Střední odborná škola, a takže maturitáři. Tady jsem takhle nosil vajíčka, a takhle mi to spadlo. To byly výborné věci, oni málem zabili normálně. No jo, tady jsme se něco navařili. Tam jsem škrabal brambory. Jo, jo. To jsem byl mistr škrabáč. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My budeme jenom tady chvíli procházet. Já tady jsem zažil nejkrásnější léta svého mládí. Tady býval takový obrovský dřez. A v tom dřezu jsem to valil, tady žádný tohle vůbec. To se dneska úplně to, že tady se všecko ručně, poctivě, když někdo spálil základ, tak pěkně, to se drhlo hodinu. Nebyla problém to dneska, to je všecko, to je automaticky. No a ti mladí dneska vůbec neví, co mají. To naše stará škola, ježišmarja. To už je taková nejčastější otázka uchazeče o studium v újezdě a ten, co vy na ní odpovídáte, je nějaká taková? No je, kde je újezd? Obvykle ukážeme mapu. Kdyby tady přistál mimozemšťan, tak by v žádném případě nepoznal, kdo je ve vedení školy. Jak vznikla ve Velkém újezdě střední škola? A po roce 89 se zjistilo, že budova základní školy má vlastně 1/3 úplně prázdnou, že je nevyužita. Tak vznikl s kolegy na základní škole návrh, že bychom mohli založit my nějakou školu a že by to byla vlastně jak kdyby soukromá škola a tam bychom vyučovali. První otázka byla, co by to bylo za školu, tak jsme zjišťovali, čeho je vlastně tady v Olomouci nedostatek. Dospěli jsme, že jsou to odborná učiliště. Běhali jsme kolem toho, bych řekla, víc jak rok. A pak, když už všichni mysleli, že škola není povolena, protože to spočívalo na poslední schůzce na odboru školství, tam s ředitelem toho odboru školství, jestli se nepletu, v té době to byl pan Kučera, myslím, tak jsem šla na jednání, že poslechnout si tedy závěr všeho a ku podivu mě sdělil, že tady tahle škola je povolena, což nás, bych řekla, i zpočátku úplně zaskočilo. Probíhaly různé změny, kdy vždycky, že stanovilo ministerstvo školství, kdo smí být ředitelem, kdo smí být zástupcem, kdo smí být majitelem. A nakonec ve své podstatě pan Čechák se obětoval, protože nebylo možné, aby školu vlastnilo družstvo. Tak pan Čechák, protože měl tehdy živnostenský list, tak řekl, že to nechá napsat na sebe tady tuto školu a tím si vlastně na celý život připravil, bych řekla, velký pro něho, bych řekla, ne problém, ale celoživotní starosti. Upřímně řečeno, v životě jsem si nepředstavoval, že vůbec něco povedu a už vůbec ne školu. Představoval jsem si, že můj život bude mnohem, mnohem klidnější a jednotvárnější. První obory byly zahradník a švadlenka. To byly úplně první, s kterými jsme začínali. Prostory, ve kterých se nacházíme teď, tu na začátku nebyly. Tady byly obrovský skladovací prostory a uhelný sklad, kde škola předtím byla na tuha paliva. Takže všechny tady tyhle ty prostory, včetně posilovny a sauny, byl jeden obrovský binec.
S odstupem vždycky všechno vypadá jinak než tu první chvíli, ale bylo několik možná takových strastných momentů. Jedním z nich bylo obnovení devátých tříd základních škol, které přišlo z ničeho nic v polovině února. To znamená, tehdy jsme se dověděli, že v podstatě nám nenastoupí vůbec první ročníky, takže vlastně jedna třetina kapacity školy přestane být naplněna. No a druhá taková radost byl povodňový balíček po povodních v roce 1997, kdy nám zpětně někdy v listopadu oznámili, že asi 10% celoročního rozpočtu financí, které už byly dávno vynaloženy a utraceny, nedostaneme. Takže jsme se trošku zaradovali, vyděsili, no ale všechno to je k něčemu dobré. Šestý ročník celostátní módní přehlídky odborných učilišť České republiky se tentokrát konal v olomouckém hotelu Sídia. Pořadatelem akce bylo soukromé odborné učiliště ve Velkém Újezdě. Účastní se toho 24 učilišť z celé České republiky, dále hosté ze Slovenska a z Jelení Góry z Polska. Jaký je program dnešního dne? Program je dvojího typu. Za prvé je reprezentativní část, kde jednotlivá učiště předvádějí oděvní kolekce, které si připravili pro tento rok. A pak je tam část soutěžní, kdy jednotlivé učiliště vybrali kandidátky na mis. No a z těch se určí ta nejkrásnější a nejlépe oblečená podle vlastní tvorby. Školní modní přehlídky se odvíjely od toho, kolik jsme měli samozřejmě studentech oboru krejčí, což na začátku byl náš stěžejní obor, kdy nebyl problém dvou tříd v jednom ročníku, takže v tu chvíli byl samozřejmě i přetlak modelů, i děvčat, která byla schopná tyto modely nějakým způsobem představit veřejnosti. To nejkrásnější období bylo, kdy se pořádali po těch školních přehlídkách celostátní módní přehlídky, které vždycky pořádala jedna vybraná střední škola v České republice, a to byl celkem velký projekt, protože se tam účastnilo něco mezi 20 až 30 středními školami, které byly nejenom z České republiky a ze Slovenska, ale dokonce i z Polska, případně z Německa. To byla skutečně ukázka toho, čeho jsou šikovné ruce kreativních studentek, schopné a co všechno ten obor krásného přináší. Program vyvrcholil vystoupením Leony Machálkové. Kromě těch scén, kdy to bylo asi na mrtvici, tak jsou i nějaké ty veselé, jako například, že Leona Machálková nevěděla, pro koho vlastně vystupuje, a až na scéně, když jí teďka přinesl kytku, tak si uvědomila, že jsou vlastně spolužáci, se jí to nějak propojilo, tak byla taková úsměvná scénka, kdy ona sdělovala do mikrofonu něco na téma, že my se přece dobře známe, Petře, nebo něco v tom smyslu, když jí to došlo. Příjemný večer skončil velkým rautem a diskotékou. Pořadatelé mohou být spokojeni. Ukázali, že úroveň odborného školství je velmi dobrá a studentky, které předváděly vlastní výtvory, se za svou práci ani vzhled nemusí vůbec stydět. Dnes je v České republice bohužel posledních 6 škol, které to učí, a dohromady se učí v tomto oboru ani ne 100 studentů v celé republice. Takže bohužel přehlídky jsou už jenom krásná vzpomínka. Když jsem nastoupila, tak tady bylo spoustu švadlenek. Teďka jsme rádi, že nějakou třídu bohužel naplníme. A je to krásný obor, že jo? Kreativní. Když navaříš, sníš, nemáš nic. Já ušiju a zůstane ještě třeba 10 let ve Peťanosi. Je to skvělý. No, nevypadá to hezky? No, vypadá. Jo? No? Lidi prostě musí mít jídlo. Prostě lidi musí jíst. Je to hezky, no. Je to, vzpomínám si na pěkný časy, no. Tady, že? Ano, ano. To bylo krásné. Bylo to krásné. Jako jo, jako rád vzpomínám. Já jsem zpíval už několikrát, já už neumím zpívat. Ale líbí se mi, jak tady mají jako tu čistotu fakt jako dobrý. Jako fakt tady jako tím dětskám dávají hodně velký jako vklad, protože ta kuchyně, když není čistá, ty sklady, když vidíte ty sklady, to je prostě, to je jedna velká paráda. Tak to prostě má vypadat, jo. Neprůstřelně čistý. A to oni umějí. To oni prostě umějí. Budování skleníků, nového pavilonu, to jsou všechno nové věci. Tam, kde je dneska počítačová učebna, byla chodba, na které se stravovalo. Tam, kde máme dneska třeba sklad inventáře, to byla taky chodba.
Jo, takže všechny tady tyhle ty věci se v podstatě změnily, změnily se třídy trošku, jo, zase se dovybavovaly novým nábytkem, modernějším, jo, než byl předtím. To tady já jsem teda nebyl nikdy. To nebyl. To je fantastická záležitost. Hezký zvuk. Já jsem po ukončení základní školy v roce 1997 nastoupil zde do školy na post kuchaře číšníka pro pohostinství, kde jsem se učil 3 roky. A vlastně po ukončení této školy jsem dál pokračoval ještě v gastronomii. 2 roky jsem to ještě dělal jako v oboru. Byl jsem v Česku a pak jsem pracoval rok v Německu. No a po návratu z Německa, někdy v roce 2002, jsem začal trošku koketovat s uměním a začal jsem dělat komparas v divadle. Posléze jsem začal být členem sboru opery v Moravském divadle. No a od roku 2008 do dnešních dnů jsem solistou opery a operety v Moravském divadle v Olomouci. Pedagogové u nás brali spíš než jako nějaký kusový zboží žáků, nás brali spíš jako děti, víceméně jejich vlastní. Opravdu tady byla taková rodinnější atmosféra, rodina, a bylo to velice příjemné, i co se týče té výuky, i té praktické výuky, kdy prostě pro nás jako do toho provozu se snažili zapasovat tak, aby jsme po skončení té školy jako nepřišli do provozu úplně nepolíbení, takže se fakt snažili nás maximálně připravit na ten provoz do těch kuchyní, do těch restaurací. A to je podle mě dobrý tah a proto ta škola má taky slušné renomé a je tady 30 roků, to prostě znamená, že je asi kvalitní. Dělali jsme to pouze srdcem, podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Dnes si zpětně myslím, podle ohlasu, jak to vnímají naši studenti, že jsme možná více rodinní, že se snažíme, aby se tu cítili všichni v pohodě. Špica. Taková pohoda. Kočičník. Byla tady sranda. Se všema. Rodinný zázemí. A láskyplný přijetí. A prostě jenom to nádherný 3 roky života. Lepší není asi. Rauty, kafe. Spoustu zážitků. Chtěl bych tady jako zůstat na furt, že? To je prostě úžasná škola tady toto. Mojí první úlohou bylo asi hrát neposedné dítě, které tady běhalo po chodbách a hrálo si s prvními studenty a bálo se podívat za roh, co se tam skrývá. Vlastně ta škola byla takové moje velké hřiště. Plus jsou tam samozřejmě vzpomínky na ty první studenty, kteří byli v podstatě jako rodina, chodili k nám domů. Existují fotografie, kde jsem já vyobrazen jako malé dítko a sedím na klíně někoho z žáků a jejich plný obyvák a mamka s taťkou je tehdy jako třídní nějak hostili. Pro mě újezd byl hlavně rodina, kterou mi paní Čecháková dala, protože já jsem to neměla nikdy jednoduchý. A v tomhle paní Čecháková je prostě úžasný člověk, že dokáže pomoct lidem, samozřejmě teda i pan Čechák a všichni ostatní. Myslím si, že tahle škola se hodně liší tím, že učitelé, respektive paní ředitelka, ty děti bere trochu jiným způsobem. Chce je prostě naučit, nenutí je do ničeho. A myslím si, že v této škole dostane člověk hodně, hodně velkou praxi, jak do života, tak prostě opravdu myslím si, že se naučí. No. Není to, jsou si tam ty lidi blíž. No. Honzo, na tým chladňáku, jak bývají chleby, tak tam je talířek a na něm je taky hodba, tak to doneste taky, jo? Ale co nejrychleji. Myslím si, že to je taková škola rodinného typu, kdy se tady všichni známe, dalo by se říct, že i o sobě všechno známe, a proto se taky dá všechno řešit individuálně. Já jsem krát, to neudělám, tak propadá. Matinku, doporučuji ti šátku, kýterovou. Já to zalobám, že můžeme jít.
Žáci ví z velkého počtu, že se můžou obrátit na pana Čecháka a pokud je to možné, že se snaží pomoci. Oni jsou tak nastaveni, že opravdu těch 24 hodin, když je potřeba, pro ty děcka jsou. A nevím, jestli to jde úplně oddělit. V tom si myslím, že někdy spočívá jejich síla, někdy je to o to náročnější, ale je to tak. Takhle to prostě dětskám podávají. Docela často tedy děcka můžou, nebo žáci, mohou říct a sdělit vůbec něco, co ani nemají kde. Takže pro mě pan Čecháková, pan Čechák, pak já. Takže, protože tu jsou denně, s nimi řeší každodenní drobnosti, ať už praktického rázu, vztahového rázu. Takže vůbec si dovolit někomu říct o pomoc, což tady můžou, je pro ty děcka docela často vůbec první možnost. Nová první možnost. Dřív neměli tu možnost. Není to běžný na střední škole? Není to vůbec běžný, ani na základní škole. Ty děti, když ten prostor kolem sebe nemají, to prostředí, tak, anebo je negativní, je tvrdé to prostředí, tak si nedovolí. S tím třeba přichází z té základní školy, pokud jsou i na střední škole a ta rodina je trošku nefunkční nebo i více nefunkční, tak kde se máte zeptat? A tady se můžou zeptat. Zeptají. Já teda ne, ale hlavně rodiče znají všechny žáky doteď jménem, i ty první, což je poměrně neuvěřitelné. Je to vidět vlastně každý rok na školním plese, když taťka každého žáka vlastně uvádí při tom slavnostním stužkování, jak je každému něco je schopen z paměti říct, tak tam je to vlastně asi nejvíc vidět, že se tu opravdu všichni známe. Je Viktorka poslední? Tak Viktorko, já ti půjčím ten mikrofon, protože nepochybuji o tom, že dojde na nejlepší. Tak Viktor Jirošanická. To je jedna důležitá věc, kterou se asi lišíme. No a druhá, že si z ničeho zase neděláme až tak moc velkou hlavu, respektive, že se jsme schopni zasmát i s těmi žáky, udělat nějakou kravinu, schodit se, že si nezakládáme na tom našem vznešeném učitelském stavu, ale umíme se s nimi prostě bavit, ukázat jim, že jsme taky jenom lidi. Já ho zabiju. Já ho prostě jednoho dne ho zabiju. Co pak nám to neseš? To vidím. Právě jsem přijel z Vietnamu. V kuchyni jsme měli v černé umývárně takový veliký dvojdřez a bylo pravidlo, že každý nováček byl v něm pokřtěn. Dřez už tady dneska není, takže dneska už se to nepraktikuje. Jak to probíhalo? No, prostě se tam neslo nějaké nádobí a šup, a už tam byl. Tady se křtili a tady se taky výborně, tady já jsem zaspíval věci. V téhleté místnosti já jsem během směny dal snad 40 písniček. Fakt jako tady já jsem se naspíval. A ještě v bramborárně, tam, když běžel ten stroj, tam se dalo řvady falešně a nikdo to nepoznal. To bylo výborný. Jsem tady přišel a o tátě Dunaju, siroty zpěvají. A už jsem jel, jo? Byl perfektní. Ujezd. Nejlepší. Kdybych měla vzpomenout na úžasné historky, kterých bylo opravdu hodně, tak to bylo, když nás naše kucilnější mistrová učila rozplítat plot tím, že opravdu ukáže, že dokáže vytáhnout jeden drát a dostaneme se na ty třešně, na který máme chuť. Když jsme chodívali do vojenských lesů po tajnu na Šiškové věnce, jezdilo se s dvojkolákem na sbírat nebo trhat konvalinky na různé vazby a aby nikdo nevěděl, že jsme byli loupit ve velkým, zakrýval se dvojkolák vaťákama a podobně. Pokud jsem dávala nástup já, tak jsem začala velet vždycky povelem. Třído na můj povel, třído pozor, třído v těsný dvojřad nastoupit. Paní Šoka Reznerová, ta nás učila tělocvik, z toho jsem taky měl krásný časy, no, když jsem nemohl dělat pořádný kotol, já jsem byl spíš na ty míčové hry, než na gymnastiku jsem nikdy moc nebyl, to ostatně vidíte na mě. Ona byla velice, velice profesionální dáma, ten sport prostě pro ní byl alfa omega bytí a nebytí a prostě po nás chtěla jako opravdu nasazení, chtěla nás jako dost taky naučit, samozřejmě to jako každý pedagog, jak jinak, a neslevila. Nikdy jsem si připadal trošku jak na vojně, protože byla skutečně velice, velice přísná dáma.
Tady nemáme co dělat, hej. Jo, naše kouření před školou, to bylo vždycky šílený. Za to nás paní Čecháková teda pěkně pucovala. Když jsme šli na praxi jako rychle kouřit, protože jsme to nutně potřebovali. Jinak si myslím, že asi nějak jako velký průsery nebyly, takový normální, že jsme třeba jako zahrabali učitelovo auto do sněhu a tak, jako takový. Já si myslím, že to byl pan Blažek, že to bylo pana Blažka auto, nejsem si tím úplně jistá, já už si to nevybavuju, ale myslím si, že to bylo pana Blažka. Paní Čecháková, opravdu to je sama autorita o sobě a když jemně zvýší hlas, tak jsou v pozoru všichni. Mám nevědomou sestru, která měla vysněný šaty na ples, těla oranžovo-černý šaty, říkám, a když je neseženem, říkám, mám ještě jednu možnost, zkusíme učňák švadleny a přicházeli jsme na to učiliště vstupníma dveřma, že a teď prostě se ozvalo řvaní, kdy někdo z kuchařů asi něco provedl a sestra byla opravdu v pozoru tím způsobem, asi si jistá, že tohle je škola a že tam můžem. Přestávky nemáš, hodiny učíš, odpoledne pracuješ, chodíš nakupovat, protože děláš uklízečku, závozníka, skladníka a tak dále. Takže je to náročné. Dobrý podnik, ne? V tom školství to sype. Oši, školství byla vždycky zlatá loď. Vždycky zlatá loď. Já nevím, já jsem si něco obrnul, ale o školství ne. Oni nemají prázdniny, žáci, ani? No, oni si dělají někteří prázdniny přes školní rok, tak pak jako přes prázdniny dohánějí to, aby mohli jít dál. Ne, chyba. Hele, já jsem se taky nerad učil, ale víte, co je největší sranda? Já jsem se celý život nerad učil, pak jsem vyletěl z této školy, pak jsem šel za 2 roky nevím proč k divadlu, a přišel jsem do divadla a každý rok se musím naučit z paměti minimálně 3 opery. Libiamle do cifremiti, che suscita l'amore, poi che quell'occhio al cuore ogni potente va. Libiamo, libiamo, amore fra i calici più calibaci avrà. A tak dál. Já jsem dělal číšníka Gastona v La Traviatě, tam jsem dokonce některý kolegy úplně jako překvapil tím, jak jsem nesl takhle ten ponos na těch prstech hezky a ty sklenice narvaný, plný šampaňskýho, tak to kolegové říkali, no tak to je od fuchu. Měl jsem to štěstí, že jsem si mohl projet i velký scény v Evropě, kde jsem zpíval s různými filharmoniemi, například v Berlíně, v Hamburku, v Antwerpách, v Bruselu, v Gdaňsku, Varšava, Lipsko, hromada prostě krásných koncertů a veliká zkušenost pro mě jako pro chlapce z malého města. Bonjour. Bonjour. Ještě něco umíte nebo jenom tady toto? Bonjour, merci. Dobrý den. Jak se těšíš? Strašně. Strašně. Už 14 let a je lepší a lepší. Ano, ano, ano. Bude to ohromný jako. 16 hodin. Až do remeše. Pan Čechák pláče, ten už. Jak se tváří úplně. Hlavně nebrečet. Hlavně nebrečet. Ne. 3 dny od nich bude klid. Cesty právě do Francie z kuchaři číšníky, tak to byl asi další jako velký milník, který tu školu posunul, protože jsme začali jezdit po výrobcích nějakých kvalitních potravin. Dostali jsme se do vynikajících hotelů, které v té době v České republice asi nebyly z hlediska té kvality. A byla to vždycky výborná akce, kterou ti žáci hodně ocenili.
která je bavila, hodně si z ní odnesli a vlastně mnohdy na ní vzpomínají i po letech. A samozřejmě to byla taky vždycky sranda, krom toho, že to teda byl týden stresu. Mně to přináší obrovskou zodpovědnost a strach. A předpokládám a doufám, že studentům to přináší rozšíření obzoru, něco nového, stlumení a nějakým způsobem zpevnění daného kolektivu a tak dále. A vzpomínky samozřejmě. To nejdůležitější je, že v podstatě snažíme se, aby ta exkurze k něčemu byla, aby v nich vyvolala nějaký zájem, touhu po tom oboru, nebo aby aspoň pochopili, proč po nich chceme některé věci, které jim tady nejsou jasné. 11.34 už je čas na to, aby nás nikdo nefotil. Je čas jít domů. Tak dělám. Slyšíte mě? Halo, halo. COVID. Nikdy víc. Můj oblíbený bonmot ještě před covidem byl, že nejlepší škola je škola bez dětí. Dneska, když to vidím zpětně po těch dvou letech, tak už bych v životě takovou hovadinu neřekl. Bylo výborné, že si nás vybrala školní inspekce a jakoby tu hodinu, kterou si, já jsem nazýval hodiny duchů, tak tu pan inspektor jako sledoval a náš milovaný žák, nejmenovaný, se mě asi 16krát za tu hodinu zeptal, jestli si můžeme tykat. A tak já jsem mu pokaždé odpověděl, že jakmile se vyučí, že určitě si s ním tykat budu. A pak jsme si s panem inspektorem teda povídali, jako jak to je, protože ať jsem mluvil o dušeným hovězím nebo o čemkoliv, tak pak jsem se zeptal na to, jaký bude základ, třeba na tu svíčkovou. No a z hodiny duchů se mi ozvalo a budeme si tykat? Takže asi tak. Žáci měli poměrně hodně problémů, nejenom se zvládáním výuky, ale samozřejmě hodně problémů doma. Sami vlastně toho do té doby až tak moc nezažili, takže to pro ně byla taková první třeba velká jako krize, které úplně nerozuměli, moc jim psychicky nesvědčila samozřejmě. Každý týden tady vyjížděla taková jako záchranná jednotka, která měla takové štosy učebních materiálů, úkolů vlastně pro ty jednotlivé žáky a rozváželo se to vlastně tady po širokém, dalekém okolí. Vždycky byly určeny nějaké směry a řidiči, kdo kterým směrem jel, tak prostě měl trasu určenou, u koho se bude zastavovat, u koho vyzvedne úkoly, komu předá nové úkoly. Snažili jsme se, pokud to bylo jenom trochu možné, mít individuální konzultace. Co nejdřív to šlo, jsme se snažili nahnat zpátky do odborného výcviku, protože ten se samozřejmě vyučuje na počítači výborně. Ne, že by mě nebavilo si zahrát ve filmu s Honzou Blaškem teda. Byli jsme výborní kluci v akci, ale to samozřejmě není všechno. Prvními úkoly, se kterými se většina kuchařů potká, když přijde ráno do práce, je předběžná příprava surovin. Suroviny můžeme čistit suchým a mokrým způsobem. My si teď ukážeme některé ze základních způsobů předběžné přípravy ovoce, zeleniny a masa. Jsou to věci, které si myslím, že nespadly nikam pod stůl, ale můžu je používat pořád dokola, protože jsou to věci, které jsou dělané moderně a tak, jak jsme to tenkrát vlastně skoncipovali, tak to použiju od prváku do třeťáku a to učivo prostě jsem schopen takhle jakoby vysvětlit mnohem lépe. Asi tak. Takže za mě to bylo dobrý. Nejprve si připravíme hovězí maso přední, které potřebujeme na přípravu hovězího vývaru. Používá se přední maso, tady v tomto případě to máme hrudí neboli žebro. Poznáte to podle toho, že je prorostlé tukem. Samozřejmě ten tuk je tam potřeba, protože tuk je vždycky nositelem chuti. Maso jsme si omyli, nakrájíme si ho na menší kousky, připravíme si studenou vodu a maso vkládáme do studené vody a začneme připravovat vývar. Kolega zatím čistí zeleninu. Ano, já jsem zatím začal s předběžnou přípravou zeleniny. Začal jsem kořenovou zeleninou, mrkví, kterou
škrábeme. Zejména jsme si nedovedli v žádném případě představit, jak se dá učit odborný výcvik přes distanční výuku. Upřímně řečeno, případy typu, kdy paní mistrová vysvětluje studentům, která se barví a z některých obrazovek se ozývá: paní mistrová, mě je to zelená, co s tím mám dělat? Jo, jsou nezapomenutelné, ale nejsem si jistý, jestli pro ty, na jejichž hlavách se to vytvářelo, to byla taková junda, jak pro nás všechny ostatní. Součástí této zkoušky je pánský střih, dámský střih, barevná úprava a jeho finální zakončení plus splnění samostatné odborné práce, kde žáci tvoří vlastní náročný účes, většinou s tematikou karnevalu, svatby a také je podmínkou teda výroba vlastní vlasové ozdoby. Strašně rádi vlastně vypadá na živo. Jo, naši kredem školy umíme se smát a přes ty roušky to je vyloženě vidět. Takže mrkněte se na naše video, no ve škole snad pochopíte, že to mělo být trošku jiná pomozdávka na to, že jsme tady. Takže děkujeme ještě jednou. Najednou jsme byli vhozeni do něčeho, co nikdo z nás předtím nedělal. A za druhé, nejhorší na tom byla ta odezva žáků, protože naši žáci, ani si myslím na jiných školách, nejsou zvyklí na tento systém učení. A tudíž další rok potom, až jsme se vrátili do školy, bylo velmi náročné donutit žáky jednak chodit do školy, protože ztratili tento návyk trošku a samozřejmě učit se. U nás ti hlavu neutrhneme. Školní ples, to je, bych řekl, taková srdcovka, kdy na straně jedné to vzniklo jako myšlenka, aby jsme se potkávali a vlastně jsme studentům nějakým způsobem umožnili si uvědomit, že něco krásného končí a že bychom se o to měli rozdělit i s jejich blízkými. Časem se to vyvinulo v nějakou takovou děkovací příležitost pro rodiče, že s námi a se svými ratolestmi vydrželi celou tu dobu studia. Vážení vyučující, milí rodiče a drazí spolužáci, dovolte mi pár slov k dnešnímu večeru a mnoha večerům, kterému samozřejmě předcházeli. Před téměř 3 lety jsme nastoupili na naši střední školu. Opustili školy základní, které jsme tak důvěrně znali, a opustili dlouholeté spolužáky i vyučující a vydali se na zcela novou cestu. To máš na krku. No, to je řádový řetěz. Řádu roštířského řetězu, což je Světová asociace gastronomů, která vznikla ve Francii a od té doby působí ve zhruba 100 státech světa. No a já jsem byl povýšen do v uvozovkách šlechtického stavu, respektive do rytířského stavu v této organizaci. Když je školní ples, tak to vlastně mívám na sobě, protože vlastně tady tahle ta velká insignie řádová by se měla nosit jenom na vlastně vrcholné události gastronomické, což samozřejmě náš školní ples je. Proto bych vám ráda nyní chtěla jménem všech svých spolužáků, které teda nebudu jmenovat, poděkovat. Vám, milí rodičové, že jste nám pomáhali překonat strach a vyslechli si nás a třeba nás i objali, když jsme to nejvíce potřebovali. Vám, drazí vyučující, že jste dělali maximum pro to, abychom to dnes stáli a abychom i přes náročné podmínky zvládli všechno potřebné učivo. A nakonec vám všem, milí hosté, že jste tu dnes s námi a sdílíte s námi tyto pro nás tak důležité slavnostní okamžiky. Hezký večer a příjemnou zábavu.
jaký to je stříhat ředitele školy? No, je to stresující. Je to stresující? Jo. A měla jsi jako představu od začátku, co mu s těma vlasama uděláš? Jo, měla. Jo? No, stříhání břitvou. A jsi spokojená s tím? Jo. On je taky spokojený? Jo, no není, protože je prý moc šedivý, že přišel jako tam vlastní pán. Já se přiznám, že pokaždé, když jsem u závěrečných zkoušek, tak se mi promítnou celé ty 3 roky, někdy i 5 let toho společného studia. Samozřejmě tam naskočí spousta momentek, které u toho jednotlivého studenta se vybaví. Nicméně vždy, a je to zvláštní, se mi hlavně vybaví, že jsem zase o 3 roky starší, protože ono to strašně rychle uteče. Člověk si uvědomí ten obličej toho vyplašeného studenta u přijímaček a najednou bum, máme ho mnohem vyspělejšího, sebevědomějšího, bych řekl s nějakým, alespoň my doufáme, vkladem do života v té jeho profesi, no a nám zase utekly 3 roky, ani nevíme jak. Je mi smutno. Dá se s tím nějak popasovat? Musím se s tím popasovat, protože jinak to nejde. Jinak bych to nemohla tu práci dělat, takže člověk ano, vždycky, když se podíváš, děcka, když přijdou v tom prvním ročníku, tak jsou někde jinde a když od nás odchází ve třeťáku anebo až po těch 5 letech, že jdou na maturitní studium, tak jsou úplně někde jinde. Zřízení maturitního studia, což byl tuším rok 2009, bylo asi celkem milníkem to, že vlastně si mohli tu maturitu dodělat i tady. A že se nám tady vlastně tím pádem i zdrželi delší dobu. Myslím, že spoustě z nich to taky prospělo, že po těch 3 letech toho učebního oboru tady mohli strávit ještě vlastně další 2 roky na tom maturitním studiu a zase se posunuli někam dál. Jo, 5 let tady to bylo hodně zážitku, hodně srandy, ale taky byly takové ty krušné chvíle, zkoušky a tak. Jistý nejmenovaný student před lety, poté, co jsme se mu snažili napovědět, že nejkvalitnější část vepřového masa je panenská, mělo být doplněno svíčková, doplnil panenská blána, což nás pravda rozveselilo natolik, že musela být zkouška přerušena, protože celá zkušební komise se tady válela po zemi smíchy a to doslova, nakonec tuším spadla i paní Čecháková ze židle. Já a Honza Blažek už jsme leželi dávno. A dalo dost práce nás uklidnit. Co se tady stalo? Nic zvláštního, jenom poprvé za 30 let jsem vlastního manžela zamkla ve škole. Zapomněl si klíče. Zapouchl si dveře a pak seděl tady na lavičce jako oukropek a čekal, až se vrátím zpátky a otevřu mu. Co se vám včera přihodilo tady? Mně se nepřihodilo vůbec nic. Byla tady sabotáž na mě udělaná. Zamkli mě mezi dřevěnými venkovními dveřmi a těmi vstupními do školy, takže jsem neměl klíče, neměl jsem nic. A byl to záměrný atentát na mou osobu. Takže jsem přemýšlel, že polezu oknem, ale ani to jsem nemohl, protože jsem mohl dát do atria a odtamtad bych se zase nedostal. No škandál. Bylo dusno o tom? Ne. Mělo být. Spíš mě bylo líto paní Čekánkové, že musela se vracet z kadeřnictví a přijít mě vysvobodit. Jo, že to, ani nevím, proč jsem ten klíč u sebe neměl. No. Tak prostě. Jo. Já jsem se klatila mezi dveřma. Všechno jednou poprvé. Co je důležitý, aby lidi spolu byli schopni fungovat a aby byli schopni oddělit pracovní život a osobní? Jedno slovo. Tolerance. Je to hrozně módní, je nepříjemné slovo, ale jinak to nejde. Ano, to je samo. Pokud si budou chtít lidi najít problém, tak si ho stejně najdou a nemusí spolupracovat ať v té práci. Tady o to víc. Tady opravdu ani není prostor, si myslím, řešit některé drobnosti.
pokud bychom si nerozuměli nebo neměli jsme stejný cíl, že víme, že ta škola prostě musí fungovat výborně, protože jsme oba dva v něčem perfekcionisté, takže chceme, aby ta škola fungovala tak, jak fungovat má, nebo jak si představujeme, že by fungovat měla. Vzhledem k tomu, že škola je živý organismus, tak nám příliš neumožňuje, aby jsme posedávali v ředitelně a tudíž o sebe, jak se říká, zakopávali. Takže valná většina dnů probíhá tím způsobem, že se poprvé vidíme až u oběda, kdy pro mě manželka pošle některého ze studentů, jestli bych se neráčil s ní naobědvat. Takže zatím dobrý. Jsou období v roce, kdy o škole nějak zvlášť nemluvíme. Není to téma u štědrovečerní večeře. Tam se omezujeme na standardní témata, jako jsou vánoční pohádky, jak se dobře podařilo připravit tu večeři, jak se podařilo hezky prostřít, co dělá zbytek rodiny. Kdybych měla uvězkovou školu přirovnat k nějakému stromu, tak by to byl podle mě dub, který má pevný základy, krásnou korunu, nevím, jak víc to říct, nebo jak jinak to popsat. Co bych jim popřála k 30. výročí? Já bych jim popřála, aby měli žáky, kteří se chtějí učit, aby měli hodně trpělivosti a aby jim bylo ministerstvo školství nakloněno. Asi tak. Popřál bych jim hlavně, ať vydrží dalších 30 let minimálně, aby opravdu dál chrlili absolventy, kteří jsou v gastronomii provozu schopní a kteří jsou konkurenceschopní. A aby prostě ty generace příchozích žáků nových nebyly o nic horší než my. A doufujeme, že snad budou mít i to štěstí a třeba se jim podaří splnit sny jako nám, starším absolventům této školy. No. Ke 30. narozeninám velkému újezdu přijeli jenom to nejlepší. Hlavně pevný nervy paní Čechákové, panu Čechákovi, protože a všem učitelům samozřejmě, protože vím, že to určitě není jednoduchý pracovat s puberťákama a prostě je to náročný, ale my z toho vyrosteme. Já si myslím, že jsem z toho taky vyrostla a určitě tahle škola dá člověku do života hodně, hodně zkušeností a proto jí přeju dalších minimálně 50 let, 60, 100, klidně, čím díl, tím líp. Hodně úspěchů. A jak se jim vedlo teďka do posud? Aby nám to i nadále takhle klapalo. Aby studenti byli rozumní a pochopili, že to s nima někteří myslí dobře, protože kolikrát ta škola fungovala, i řeknu to blbě, jako výchovný ústav, kdy opravdu z puberťáků udělali lidi, kteří byli zodpovědní a kteří si dokázali vážit i nějakých těch hodnot. A věřím tomu, že pan Čechák to povede dál úžasným způsobem, kdy dokáže pobavit všechny kolem sebe, dokáže si udělat srandu i ze sebe, ale dokáže tam dát i tu hranici, co už se nesmí. No. Když... Říkej, jestli máme kroky vzad. Zamávejte mi všichni teďka jenom. Mám rád tady ty dlečí. Tak blbečky z nás může dělat každý. Dám si vodu a trošku teda vlašského ryzu. Dobře. Mí pro vás? No taky asi tak. Ten taky no, tak pak nějak den končí tím, že se radostně chceme všichni rozejít a někteří žáci, což je téměř nevídané, odmítají odejít domů, protože ve škole je jim snad lépe, nebo co. Aby to bylo. Lehnu si v bazénu a dáte proti.
není to velmi vhodné natáčet tyto intimní hovory. Promiň, já jsem nechytil ten začátek, co jsi říkal, jaký máš plány s tím dneškem. Říkal jsem, že chci tady se svými studenty zůstat minimálně do 5 hodin do odpoledne. To víš, jo. Protože je mi s nimi dobře, že? Já mám dítě, jo, doma. Aha, takže tak. No, takže prosím vás, za chvíličku vezmete lopatu. Jirko, zkoušte vykopat díru. Jo, Pavlík mě pomůže, čvákneme toho pána lopatou po hlavě a půjdeme ho zakopat za školu. Ale, jo? Ty vole, proč to vyhořelo? To nikdo neví, to je příčinou, nebo předmětem šetření. Nedopálek možná, ne? To mají radost. Slyšíš mě? Slyším tě. Ba co hůř, vidím. Všechno špatně. Já už 2 dny nechrápu, kurvám. No tak protože netuším, do čeho jste mě zazuvrtali, víš? Příštím v životě už nebudu mít rád žensky. Stane se ze mě gej. Bude to svatý pokoj. Vy se ušetří, víte, co ušetřím peněz? Ne. Vylučuji to. Myslím, že jsem řekla všechno. Ve škole nezvoní, takže protože nás to všechny otravovalo. Tolik let tady člověk smrdí. A jak dlouho tady smrdíš teda? 28 let. A teď tady ale budeš... nevypadá. A teď tady budeš ještě teda těch 5-10 let minimálně čekat. Minimálně příliv, 15. Příliv. Mám skoro sociální fobii teďka jako. Honzo, ohřeň mě to! Honza, jo já už jdu perfektní, jo, to, to, to. Teď se otočil, teď zjistil, co se stalo, takhle si dal ruce a utíkal. Jako slabou, ale mám. A to už půjdu do toho důchodu a řeknu, jo, dobře jsem to zvládla, už konečně přišli děti a bude to skvělý. Honzo, co jsi to zase udělal? On, já už ani zešel, on měl takový obrovský plachty, on měl takový obrovský, to nebyly ruce, to už byly normálně nohy na rukách, jo? A vzpomínáte nějak třeba i na paní Čechákovou? Je tam někde poblíž paní Čecháková? Tady z tohohle mě utíkala polívka. To je taková utíkací polívka, kulajda. No, pondělí je dost drsný. Jo, pondělí je drsný. To bych neříkala. Zkuste říct. Takže já jsem vždycky už ráda odpoledne, že pondělí za náma, pak už to jde. Zrovna jsem před panem Čechákem na plese a každý si myslím, si plní svůj sen. Takže jsou tady fakt ty děcka, který chcou šít a plní jou si sen. No. Pačí. Já za mě ne. Nikdy. Nebo navždy.